Deník Moje noviny. Hrastě bych řekl výborný soupeř, ale našim celky byla střelba. Měli taky příležitosti, mnoho, ale hold štěstí se přiklonilo na naši stranu. No. Trénujou. Každý čtvrtek trénujou a chodí jich tak 10, 15, dost jich chodí jako. Tak já, dokud mě to bude sloužit, no. Letos stáhnu 95. No. Nohy trošku někdy mě, ale jinak na zdraví já nenaříkám. Deník Moje noviny.